je to jenom tak krátký a pak se nedivte, že to dávám normálně jakože za video a ne za normálně ty. No, protože to prostě neumím, takže jenom jsem to uměla, ale mám prostě tablet, takže moc to na něho neumím. To nejde, že abyste se nevěděli, je to jenom krátký. Já ti to... Gagumga. To už ale není sranda. Máte rádi puzzle? Napište do komentářů. A nebo také bokal. Všechno mi řekněte na komentářích a já uvidím. Kouknu se na ně, takže můžete. No a já mám teda ráda oboje, ale asi víc puzzle. Moje sestřenice má by ráda víc, jakože nesnáší puzzle, ale já mám ráda obojí, takže asi víc mám ráda puzzle, protože prostě to mám, nevím. Čauky mňauky! Plus dej mi like, plus, dej mi like.